Krásné ráno, my vás vítáme u nového videa. Pítí máš, ano. Ahojle, čau. Čau. Je 6 hodin a Natálka se zbudila před 17:30 a začala brečet, tak jsem šla udělat mléko. Tak ho vypila a usnula, já jsem se úplně lekla, že bude spinkat, protože jdeme dneska na narozeniny Kubíkovi a je to na 14:30 a já potřebuji, aby usnula kolem té 12:00, aby hezky spala jenom do těch 14:00, že to tak hezky vyjde. A kdyby spala třeba do 19:00, tak neusne, ale naštěstí se zbudila asi po 15 minutách, co usnula. Takže už sedíme, už je převlečená, že? Má kalhotky, už to zvládáme doma úplně bez problému, super. Jsi šikovná, že? Spinka. Jedna. No a já si půjdu vařit kafe, protože jsem šla včera spát celkem pozdě a jsem taková jakási... Tak, ano. Rozlámaná. A napiješ se, ty za ní nepila ještě. No, Spinka. Spinka, no, on umřel. Mimi tam bude. Hapa. Huta. Houpi. No. No. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place is grown all wild, 'cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Tam budeš mít, ano, Natálka je ujetá na pohádku, nebo na tu scénu v Šrekovi v trojce, jak ten hodila ovládat za sedačku, jako. Neboj, máma to vytáhne. Moment, to budu muset vytáhnout. No, ale jediný, co jsem chtěla říct, že... Dívej, prosím tě. Tak, no, ovládat. No, že se venku absolutně zatáhlo a já tady sedím a začínám úplně usírat, jako. Úplně hnusně venku. Spinka, ano. No, takže si půjdu asi udělat kafe a půjdu tady trochu uklidit, protože jinak fakt, jestli budu sedět, tak usnu. Jsi si teda uvařila kafíčko, nebo spíš kakajíčko, protože tomu se kafe ani nedá říkat. A doufám, že to bude lepší, no. Že jako se to trošku jako probere, protože je to fakt hnus a začíná bouřit. Musela jsem jít ještě prádlo ven schovat, takže to musím rozstřídit nebo poskládat. A nic se mi nechce dneska. Táta ti dal? Máš šunku? Šunku, jo. A ty jsi měla hlad? Ha. Hlad? Jo. A máš kalhotky? Jo, jak velká holka, že? Holka. Holka, no. A pojedeme dneska za Kubíkem? Bude tam Kuba? Ký. Strýc? Taky tam bude strýc. Hopa. Hopa, tam trampolina bude, ale venku je škaredě, no. Hopa mají trampolinu, ale tam je škaredě, nevím, jestli nebude pršet, víš? No, takže já takhle sedím, polosedím. Polosedím v posteli a pracuju jako se zákaznicima a s holkama. Řeším
co je nejnutnější? Jožiš, ty jsi slon, co lezeš na mě? Ne, nebudeš zasínat, nechej. Tady je špatný světlo. No a půjdu za chvilku vařit a budu dělat zapečené těstoviny, takovou rychlovku, takže vám to ukážu. Natálí, já jsem řekla, nezhasím. Tak. To. Proč tak? Na zadek? Ne. Chceš na zadek? No tak proč to zasínáš? Tak. Když mám kude vidět dobře. Tak. Pojď za mnou, pojď se ukázat. Pojď dělat tuli tuli. Ne? Auweis! Auweis! Máš šunku, nedělej blbinky. Až spapáš šunku, jo? Auweis! Natálko, ty jdeš ho dělat hají? Teď je teprve 10:45. A nechceš teda plínku? Ne. Ne, a nepočuráš se ve spaní? Tam? Plínka. Plínka, no. No, na spaní budeš mít plínečku. Jedu teda Kubíkovi zabalit dárky. Hrozně se mi líbí ten papír. Je to s Mickey Mousem. Fakt úplně peckovní papír. No a koupila jsem mu tady dřevěný vláček. Barča říkala nějaké kostky dřevěné. Ale neměli tam žádné prostě klasické dřevěné kostky. Já jsem si říkala, že tohle může být fajn. To tak jako spojovat. Akorát teda je to od 18 měsíců. Tak nevím. Ty chceš čurat? Počkej, miláčku. A potom, co se mi hrozně líbilo, tak byly takové rifle. To byla pecka. Co je? Ty chceš taky vidět? To je pro Kubíka. No, Kuba, že? Super hrubé prostě. A co to mě mrzí, že nemám kluka? Já jsi to sebrala? Ty budeš spínkat, že? No, takže já to půjdu zabalit. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place is grown all wild, 'cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Tak dneska na oběd budou zapečené brambory s kuřecím masem. Viděli jste postup prostě dole bramboru, potom maso, to jsem jenom osolila a očesnekovala. Nahoru opět brambory. A dala jsem tam grilovací koření, kmín a zalila trošku oleje. Teď to, ano, ňam ňam bude, miláčku. Teď to dáme pod alobal a dáme to péct, asi 3/4 hodinky bych to viděla plus minus. Potom se tam vlije vajíčko se smetanou nebo se šláčkou, rozkvedlané, a nechá se to ještě dopéct a obědy na světě. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place is grown all wild, 'cause I don't know if it'll be. Jsem teda právě vylezla ze sprchy. Natálka stále spinká asi 50 minut. Já jsem teďka do té trouby, do těch brambor nalila ty vajíčka se smetanou. Dodělá se to, nachystáme se a tak za hoďku a půl pojedem, no až se Natálka zbudí. Natálka spala teda přes 2 hodiny, no a takhle vypadají ty brambory s masem a je to moc dobré. Takže já jsem se právě nachystala nebo oblekla a stojím, budu mít rozpuštěné vlasy. Jsem zvědavá, jak dlouho mě to vydrží, ale stojím tady u zrcadla. Jako já nevím fakt, co bude v 9. měsíci, ale koukejte na to jako. Jako... Takový pupek jsem měla tady s touhle princeznou jako 7., 8. měsíc.
Jako fakt masakr. No radost, no. Stají ty pucle. Zrovna když chceme odjíždět, tak začne úplně hrozně pršet. Řekni, chčí je. Jdem? Tak pojď. Na ty prší. Co to je? Je to voda? Ano, voda. A řekni, chčí je. Chčí je. Tak hezky, ještě to řekni. Chčí je? Ne. Tak my jedem teda. No, dívej, Kubík to tam taky dá. Já jsem ho chtěla i fotit samotnýho, ale to nevím. Však ať si... Vem si. Ještě na bok. Malinu. Ještě tam je bok. Ještě tam je... Ježiš. Jo, to je malina. To je malina. Kubík, ale studenáš. Dívej, tak, počkej, tak, a tak, dort, ty si pak přidáš, jo. Takže my jsme tady u mamky, kde je Natálka, tady. Já už se zhraje. A jsem absolutně přijezená úplně moc. Že? Taky spapala, měla z maso. Na ty. Je tam teta? Máš ráda, Mimi? Ano. Ty bys ho oblábila se. Ježišku. Kote. Jak úplně vdychám. Zachytl se. Ano. My jsme doma, bude 7:45 a Natálka se právě dívá na pohádku, půjde se osprchovat a půjde spinkat, takže já se s váma rozloučím, mějte se co nejlíp, uvidíme se zase příště. Ahoj!